Jako je teda mě složitá literatura, jo? To složitá, ne, je to chytrá literatura. Říká kdo? To parda, parda z ně. Třeba to říká ona. Ona? No, ona taky. Vy píšete ve dvojici? Ne, já píču co. Jsou to knížky? Taky jsou to knížky. Taky, a co kurva ještě jinýho se dá psát? Vzkazy. Vzkazy? No. Třeba přijdu za 5 minut. Nebo... A to ti přijde, vole, chytrý? No, když jako to mě přijde chytrý, když co to napíčeš. Nebo přijdu za třeba 43 decitů. Nebo do píci. I co do píci, to taky psal. A je. Teď se cneješ, viď? Julius Fučík! Se půjc vracím asi. Píšeš jiný knížky než Julius Fučík? Píšu do kurva jiný knížky. Já jsem Jack, kurva! To jsem Jacka! To nechcem, já! Ne. Ty nemluvíš prostě. Vůbec! Ha! Nekoužím. Já si prdel. Máš jméno jako jedno z víze. No? Špaček! Ty víš, co jsem udělal se Čpačkem? Jsem mu zatích ten typec. Špaček, ty vole. Špaček krade. Tady mi nebudeš krát. Špačku. Zeber si ty čibory, jo. No. Jezdíš na kole. No, a dal jsem Václavovi Klauzovi kravatu. Přehodil jsem ho před záda. Právské, zpráva, zleva, víš. Vykrem jsem ho. A pak jsem se probudil. Jsme dali fight v chodbě. No, to jsem taky dělal. Co? Nelsona, Vojtyho. Koho? Nelsona, Vojtyho Mandela. Jsme kamarádi. Chtěli založit hudební skupinu spolu. Ale on umřel. Takže určitě zapládáme. To je, vole, logický. Už hrajeme nahoře. Ty jsi umřel? No jo. Je to tak, no. Mohl jsem tady ještě být? Ale dej si. Ty přesně, ty cichty. Aspoň něco jsem uhodl. No. Jsi Černo? Proč myslíš? Nevím, protože jsi bílej. Teď jsem četl. Jsi bělo. Ježišmarja. Psal jsi knížky a už jsi mrtvej. Černý a bílý já nesnáším. To by je jedno, černý, bílý, bleh, nuda. Nuda, nuda, šeť, šeť. Ty seš teda bělo, který psal knížky, jezdil na kole, lítal letadlem, ty vole? Tu na kole se myslel, že pojedu. Hej, oni říkali, dneska tam ráno, jako se zjevíš, ne? A já jsem ti říkal, já ti pojedu na kole, tak abych si nenatrh kalhoty, víš? Tak jsem si vyhrnul kalhoty, jako, víš? Ono taky, jsem taky, ona praskla voda na hradě, víš? Václav Veškrna? No. Ty jsi v autě. Co? Ty jsi v autě. Ne. Vedle auta. Ne. Nevím. My jsme tuhle s medvědem, jo, jak on byl v tom vězení, jo. Tak my jsme s medvědem srazili srnu.
asi půl jedenáctý v noci. A já jsem normálně se z nemocnice vrátila až za tři neděle, než mi dali dohromady. A to jsem měla jakože lízle jenom bůček, tak jako trošku. Já lížu bůček, ze zelí. No, v zelí tam, to byla ségra v zelí. Kdyby ostuda. Že ségra je fakt dost hezká, a atraktivní a ojedinělá, jo. To jednou ten kretén a mají navět do zelí, jo. Ty všude páhno, listí, fuj. I nějaký hmyz tam byl, housenky, nemám to ráda. Co to je za Počkej, ty jsi srazili to, ty jsi auto. Nejsem auto. To bych ti řekla, než jsem auto. To bys mi neřekla, ty vole. Když říkám celou dobu, že řekla, tak jsme si ženská, ne? No tak auto je to. Jsem ta auto. Jseš ta. No ta, celou dobu ti říkám. Máš něco společného, teda jsi v přírodě. V přírodě, no, když jsem na autě, tak jo. Jsme tu jeli přírodou. Ty se montuješ na auto. No. Ten v té Plzně, jako co se mnou dělal. Čechy, království, tuninku. No, to je super, to máme rádi. Blikáš? No, občas jako dokážu, jako když na mě patřičně jako zasvítíš, tak dokážu mít barvy. Ty jsi kurva nějaká autoduha, vole, nebo? No, autoduha. Já jsem taková autoduha vlastně, no. A nechám si za to dobře zaplatit. Xenon? Prosím. Tak, Xenon? Děkuju. Jseš ta? Ano. Takže co je na auto? Jsem strašně navýchlá. Celou dobu tě říkám. Jo, super. Takže ta zahrádka. Ne, strašně jako navýchlá zahrádka, jo. A celá jsem se vystříkala na medvěda. Ta! Metalíza! Jo! Ramejo! Klouro! Takže klasická otázka, když nevím kudy kam. Když tě pochčiju, skoro duješ. Jsem to nikdy nedělala tohle, asi se budu stydět. Jo, budeš se stydět a dětkovi se na to šáhla, vole, to ti nevadí. Tak já jsem byla zvědavá prostě. Jo, takže ty jsi zvědavá, vidíš dětka, vole, šuptám. Tak já jsem byla těch čerstvý po rozchodu. Nemluv mi, vole, o rozchodu, vole. Proto tak bylo, ale já jsem se nechtěla rozejít, jo. Jsem prostě jenom šla, prostě měla šížu, tak jsem šla pro vodu. A on... Každý se s tebou rozejde, protože jsi hysterická píča. To on mi říkal. No ty, jak se nesplet. A nebudu mi tady. Já jsem se chtěla napít a to on ke mně přišel. Čeho jsi se chtěla napít? No vody, jsem měla šížu a on přišel se zadu ke mně. Já jsem si ho jenom zeptala, ty už se neholíš.